Svalová radost nebyla nikdy věrohodně ukázána. Propaganda! Je to propaganda! Je čas dát si pauzu! Správně! Začneme tady jedno. Ale ředitel to má prostě rád. Skvělý. Asi 9. A bude to jenom přibývat. Sešli jsme se dnes kvůli velký výzvě. Řekli tak tohle už nikdy. Běžíš, no. Fala. My jsme tady kvůli klimatické změně, nebo změně financování veřejnoprávních médií. Jsme tady kvůli tomuhle maratonu. Jo! Tady to jo. Neříkejte, že to uběhnete jenom z vlastní vůle. Po doběhu, budou testy. Nějaká hvězda mediální tady, hele, úplně jsem to. A to je novost? No naposled tady, no. Tak držíš tradici. Ten zážitek by mě zajímal, ale nemám na to fyzicky. Mám sama. Ale nic jiného není, prostě uteču, všechny mám za sebou, Uteču, vyhraju a je to. všechny mám za sebou, o ničem nevím. No. To je nálada, My jsme si říkali, přejde to. Lidi si řeknou, stačilo. Dobrý, dokázali jsme to. 42 kilometrů, páni. Ale ono to nepřešlo. Nepřešlo. Naopak. Pro nás nepochopitelných důvodů si tento běh získal přízeň všech věkových kategorií. Fuj! Stal se multiasovým fenoménem, Podezřelý. jdoucím napříč historií a meziplanetární účastí. Máme důvodné podezření, že maraton není jen sportovní událost, ale že se jedná o dlouhodobě organizovanou akci, která se snaží přesvědčit běžce a veřejnost, že utrpení je zážitek. Správně! Že je radost. A 42 kilometrů. Jako Nesmysl! nesmysl. My říkáme, možná ne. Možná jsme svědky velmi vytrvalé propagandy, která běží rychlejc než my. A proto vyzýváme. Zpochybňujme, přemýšlejme, neběžme. Správně! Neběžme! A ideálně zastavme to. Zastavme to! Chcem vidět toho se svalovou radostí. Si na ně posvítíme. Takže ke startu přípravy, start! Máme Petr. Ano. Magdalena. Spíš do stínu, potřebuji se trošku schladit.
Blahopřejeme vám. Nohu vrátit. Se chce vyfotit z legendou. No jasně, legendárka. Gratuluju. Krásný. Máš cigáro, Petře? No. 32. Ale tohle směřuj na ředitele, jo? To zasloužila. Tyhle maratonky jdou do důchodu už. Poslední maratonec, kdo to může říct? To jsou, jo? Takže dobrý, já jsem říkal, že budou všichni na 80, tak nebudu, protože teda 180, 60. Letošní vítězkou litomyšlského maratonu v kategorii žen se stává Emma Pršelová v čase 5 hodin 42 minut 26 sekund. Přemku, krásný výkon. Ještě to musíš trošku dotáhnout, ty podvody, aby to vyšlo. Kilian Vít doběhl do Cerekvice. To krásný výkon. Nádhera. Těsně pod bednou. Těsně pod bednou. Škoda, ale se dá dělat. A to ve stejném čase doběhli na 3. místě Mikuláš Vít. Dělím Cubal. Vítězem se stává Hugo Vík. Skutečný svobodný člověk má právo zůstat stát. Děkujeme za pozor. Země česká, domov můj, země česká, domov Řekl bych, že se nám tak kruh uzavřel a můžeme s klidným svědomím říct, že je to konečný a poslední maraton. Tady tu ručičku, jak má potetovanou, to je krásná. No jo. Je to kus velice. Jednu má další, jednu má kratší. Jo, a jo, vidíš to.